Osobní vlak železniční společnosti Slovensko směr Sokole a Malácký pravidelně od 13 hodin 16 minut stojí pri nástupišti na Koraj 1. Osobní vlak železniční společnosti Slovensko směr Bratislava Klimata, Bratislava Kraču, Svetý Vůj, Vesnou Zastavu, Vezinu, Šernici, Pávo, Cífer, Trna a Leopoldovou pravidelně od 13 hodin 18 minut je přistavený na stanici 4 Koraj 18. Můžete nastupovat. Osobní vlak železniční společnosti Slovensko směr Vezina, Trna a Leopoldovou pravidelně od 13 hodin 18 minut stojí pri nástupišti 4 Koraj 18. Regionální linie 709 O železniční společnosti Slovensko směr Trna, Renčín a Žilina pravidelně od 13 hodin 13 minut stojí pri nástupišti 3 Koraj 14. Osobní vlak linky S 70 společnosti RegioJet směr Bratislava do Mesta, Podunajské Bystrice, Rovinka, Modré Košice, Miloslav, Vítězslav, Zastava, Vítězslav, Malá Baka, Velká Baka, Lednice, Michalov na Ostrově, Orechová Polovo, Velké Blahovo, Dunajská Streda, Veliký Medvěd a Komárno pravidelně od 13 hodin 5 minut stojí pri nástupišti Koraj 20 připravený na vlak Regional Express 1733 Javorní železniční společnosti Slovensko směr Bratislava Klimata, Vezina, Šernice, Trnava, Lvov, Věšťany, Nové Mesto nad Váhom a Trenčín pravidelně od 13 hodin 36 minut pristavujeme za stanici 4 Koraj 16. Vlak Regional Express 1733 Javorní železniční společnosti Slovensko směr Bratislava Klimata, Vezina, Šernice, Trnava, Lvov, Věšťany, Nové Mesto nad Váhom a Trenčín pravidelně od 13 hodin 36 minut je přistavený na stanici 4 Koraj 16. Můžete nastupovat. Vlak Regional Express 1733 Javorní železniční společnosti Slovensko směr Trnava a Trenčín pravidelně od 13 hodin 36 minut stojí pri nástupišti 4 Koraj 16. Osobní vlak linky S 60 železniční společnosti Slovensko směr Bratislava Klimata, Bratislava Pajna, Imánka Karina, Bernová, Veliký Bíl, Senec, Reca, Ústaj Dunaj, Slávkovičko, Kavata, Šaly a Modré zámky pravidelně od 13 hodin 9 minut stojí pri nástupišti 3 Koraj 10 připravený na odchod. Osobní vlak společnosti RegioJet směr Bratislava do Mesta, Podunajské Bystrice, osobní vlak linky S20 železniční společnosti.
Smer Bratislava, Železnáctví, Bratislava, Lanoč, Těvínská, Podlámec, Těvínské, Jazen, Sokol, a Malacký, Pravidelný, od 13 hodin, 16 minut, stojí pri nástupišti 1, poradí 1, vybravený na odchod. Richtung Devinská Nová Ves, Marchek,
Turbinen, Hauptbahnhof, Lippenitzsche Abfahrt.